na lidi. Vlastně část videa bude tady na YouTube, část videa bude na Hero Hero, protože na vás chci vydělat, vole, a chci vás podělat. Ne, protože tady na YouTube se nesmí mluvit o ničem. A právě proto jsme pro vás udělali Hero, aby jsem tam mohl mluvit o všem. Zkrátka dobře, to Hero Hero máme proto, abych tam mohl otevřeně mluvit o věcech, o kterých se veřejně mluvit nedá. Od toho je Hero Hero. To není, aby jsme na vás vydělávali, ale aby, vole, jsem tam mohl mluvit o sypce, o drogách, o všem, aniž by mě za to mohl kdokoliv trestat. A je to služba pro vás, a jakož je to služba pro vás, tak je samozřejmě placená, nemůžete být zadarmo. Takže vám tam řeknu něco, co nikde jinde neuslyšíte, vole, to nemůžu dělat zadarmo, logicky. Takže jdem na to. Co se týče akce, kterou vlastně pořádal John Marianek, na kterou vlastně byl pozvaný i Jake Paul, že jo, tak střih, běž na multipresu na dřepy. Kam jdeš? Říkám ti, na multipres na dřepy, nechoď za mnou, vole. Ale moc mi nesvědčí na multipresu. Já vím, ale tebe nesvědčí ani normální, vole. Tak, akce. Co se týče té akce, byla to vlastně akce, která byla postavená na tom, že vlastně John Marianek se vracel do Čech po 4 letech. Vlastně vzal s sebou svého kamaráda Johna Paula, pro kterého vlastně pracuje už léta, který mu vlastně stříhá videa a jsou vlastně taky blízký kamarádi. Přijeli sebou ještě další lidi, vlastně celý svůj štáb a tak dál. Plus vlastně svoji snoubenku, že jo, která se jmenuje Abby. No a ještě navíc to není snoubenka. Takže svojí přítelkyni, soráč, vole, vlastně udělal to ve velkým stylu, pozval tam lidi, rozdal tam vlastně 9 aut některým výhercům, některým lidem, kteří si mají, jsou jako předplatili na Hero Hero, protože to nebude dávat každému debilovi, ale speciálně jenom lidem, kteří jsou předplatili na Hero Hero. Já vlastně dávám taky předplatitelům na Hero Hero různý dárky, různý soutěže a tak dál, který vy jakožto nepředplatitele Hero Hero prostě nemáte šanci dostat, protože něco za něco, vole, nebudu už nikdy pro nikoho dělat nic zadarmo, nikdy v životě. Je to velká chyba, že to někdy někdo pro vás dělá, pak se to ty mrtky nevážíte. Jo, protože dřív jsem pro vás točil videa na YouTube, kde jsem vám všechno koupil zadarmo, osypce a tak dále. Už to dělat nikdy nebudu, to si zaplatíš Hero Hero, anebo, vole, se nasyp těma fejkama, co bereš, a ještě špatně, vole. Zkrátka, zhruba měsíc, no spíš 2 měsíce před 13. srpnem, 2 měsíce vlastně před, mi volal John Marianek o tom, že má přijet do Čech, nebo já už to věděl jakoby dávno, že má přijet do Čech, teďkom srpnu, s tím, že mi to vlastně potvrdil po telefonu a že vlastně má přijet i s Jakem Paulem a vlastně pozval mě na tu akci osobně. Vlastně říkal, že jsem vlastně jedinej, koho tam jako i zve, plus vlastně, že tam bude ještě Rytmus, jedinej zvaný, nebo jedinej, další zvaný, bude tam Kazma a bude tam Pasterňák ještě, ten tam vlastně jaký přišel potom na konci až na večeři, když už jsme byli jakoby na hotelu. Každopádně ta akce proběhla, si myslím, že úplně na pohodu. Bylo to fantastický setkání fanoušků vlastně s Johnem a s Jakem, že jo. Každopádně už dopředu budu řešit ty vaše hejty. Je to absolutně bezpředmětný, je absolutně z cesty, a je absolutně nemístný, když někdo tuhle z toho akci hejtoval, to, že jsi to musel zaplatit a tak dále. To je asi jasný, ty debile, vole. To i kdyby si šel, vole, na koncert Lunetiku, ty vole, jaký, kde jsi strávil svoje mládí, vole, nebo Lunetiku to ne, to je moc starý, vole, ale na koncert, ty vole, Maxim Turbo. No prostě, kdyby si šel na koncert tý, vole, uchylácký kapely, kterou ty sleduješ, ty nulo, tak by si to na to taky zaplatil. Tohle byla akce pro vás a nic není zadarmo. Jako kdyby jsi tam šel zadarmo, ty vole, tak si to prostě neváží. Jak se někdo může divit, že za to chtěl vstupný, ty vole, když on musel zaplatit, že jo, ty Rigrov osady, jo, ta akce proběhla v Rigrov osadech, mimochodem, musel tam nechat, vole, připravit spoustu věcí, musel zaplatit prostě dozor nějakej, vole, a tak dál,
prostě nákladově to vyšlo na raketu, bylo tam vlastně téměř 5000 lidí. Čili bylo to fakt velký a to jako stojí nemalý peníze, takže aby to dělal pro vás zadarmo, to by byl idiot. A jelikož není, tak to bylo takhle. Byly tam nějaký keci z VIPka, tam nevím, jak to bylo, že se nemohli s Johnem fotit. Já osobně se dá s ním byl vlastně v tom VIPku jednou, jenomže tam se na něj začaly vrhat davy, ty vole, tam prostě nešlo bejt. Jo, že jste dementi a neumíte se chovat v tom VIPku, vole, tak prostě aspoň vidíte, že jako, ale i mně bylo chvilku ousko, když ten dav se prostě takhle kolem tebe sevřel a ty si říkal, ty p***o, a jako, hele, nic příjemného, takže jsme tam tu s Johnem vypadli hned, prostě, protože to nešlo, jo, protože tam lidi se chovali jak, vole, idioti, vole, prostě, vole, tam pomalu si šlapali po hlavách, jak zombíci, ty vole. To prostě nebudu tady, vole, nějak jako rozebírat, to prostě je demence davu a vy jste ovce, takže dav je to, co je váš denní chleba, prostě vy prostě v tom davu se chováte jako dementi a proto jak k dementům k vám každý přistupuje, prostě to tak je. Zkrátka dobře, akce proběhla podle mě úplně skvěle, rozdělo se na těch 9 aut, byla tam situace, která ty vole mě docela i dostala, na to, že jsem jako mám tvrdou slupku, tak se dostal až k mýmu měkkýmu jádru, kdy tam frér měl týden řidičák a dostal, vole, auto. Docela pěkný, já myslím, já si teďko nevím, jestli to bylo Audina, TTčko, pak tam byly nějaký Smarty a tak dále, tak dále. Myslím, že frér dostal TTčko Audinu, nebo jako Audinu, nevím. Takže jakože, vole, frér po měsíci po tom, co měl řidičák a auto neměl, tak ho dostal. To mě jako dostalo, z toho jsem měl fakt jako upřímnou radost, to bylo fakt hezký. Takže si myslím, že ta akce prostě skutečně nějaký smysl měla. Zaspíval tam Rytmus, ty vole, Rytmus nám rozjel jako blázen, ty vole, svůj, vole, nesmrtelný song, vole. Celkově to bylo prostě fajn. Já jsem si to užil, všichni si to užili. Jinak to, že jsem nosil security vestu, neznamená, že se tam byl jakoby nějaký securityák nebo takhle. To byla jakoby služba pro Johna, protože on tam vlastně nikoho neměl. Tak jsme se domluvili, že prostě ho tam ohlídám, že prostě budu chodit s ním, kdyby náhodou něco, cokoliv, že jo. Nedostal jsem do toho zaplaceno, protože říkám, to bylo prostě služba pro kamaráda, za takovýhle věci se prostě neplatí. Jinak, co je důležité říct, tak budeme natáčet nějaký videa, dokud tady bude tady nějakou dobu, několik týdnů. Takže snad stihneme něco natočit určitě pro vás. Co se týče článku v novinách od novinářů, tam někdy byl jakoby ne hate, protože od novinářů to není hate, jo, ale kritika, největší vtip, prostě jak se zase Češi ukázali, jo. První den bomba akce, super tuto, vole, prostě pecka. Druhý den lehká skepse a třetí den, ty vole, to bylo na hovno, tuto, jo, ve VIPku nebylo tuto VIPku. Prostě a lidi, ty vole, nebuďte Češi, vole. Protože na co my už tady můžeme být hrdý, ty vole. Vždyť český národ je dávno k smíchu všem a hlavně těm chytrým Čechům, který tady mezi váma žijou, jste všichni prostě dost k smíchu tím, jak se chováte prostě. Protože jeden den, vole, skvělý, druhý den, vole, naopak, já nevím, no. Za mě je to úsměvná záležitost. Říkám, akce se povedla, když jste platili hlavně za to, že tam vidíte speciálně třeba toho Jakea Paula. Jo, jednoho z nejslavnějších lidí dnešní doby. Za nás, když my jsme byli mladí, tak jsme měli Arnolda. Absolutní legendu a tak dál. Dneska vlastně ta naší generace má Jakea Paula. Absolutní legendu. Jo, člověka, který začal točit doma, vole, v pokojíku YouTube a dneska boxuje s nejlepšíma zápasníkama nebo s předníma UFC hvězdama a tak dál. Prostě ten posun z nuly na milion je tak dramatický, že prostě ho zná úplně každej a má sledovanost jako nikdo jiný prostě tady skoro. Takže to je asi tak. Jinak to, že to je influencer, tady k těm starším generacím, to, že to je influencer, lidi, influencer je mnohem větší frajer než jakýkoliv herec. Herci jsou obyčejný nuly, který se převtělí do postavy někoho jiného, takže vlastně žijou imaginární život prostě jiných lidí, čili rozdvojený osobnosti. Jsou to lidi, kteří nemají dost, no prostě, nebudu je tady urážet. Herci jsou prostě lidi, kteří se učí být někým jiným a čekají na to, až někdo zaangažuje a dá jim peníze. Jo, prostě takhle fungují herci, jo, že prostě někdo dá peníze za to, že jim někoho zahrajou. Influenceři taky mnohdy hrajou někoho jiného, než jsou, to je velmi častá praxe, ale jinak to funguje tak, že vlastně z nuly, jako třeba ten Jake Paul nebo já, vole, že začnou z úplného hovna, já teda měl něco na závodě, no v kulturistice už jsem měl nějaký jméno a pak jsem teprve začal točit videa, ale prostě taky jsem začal vlastně z ničeho, než jsem se stal jakoby
Jo, hvězdou, vole, českou. Tak bez pomoci koukoliv jinýho. Herec potřebuje na to, vole, režiséra, kameramana a tisíc další. Já teda taky potřebuji kameramana, to je pravda. Ale nepotřebuji režiséra, to si nedělám sám. Jo, takže, proč to vůbec říkám? No, zkrátka, jo, ty influenceři jsou dneska opravdu hvězdy a zaslouží si to. A já jsem rád, že jsem mohl být tohle z toho součástí, tyhle z té velké akce. Za mě to bylo super, já doufám, že spousta lidí to taky užilo. Ty, který ne, ty mají smůlu, ale to máš stejný, jako když na koncertě, vole, dojde pivo, prostě, vole, taky si to neužiješ. Takže, ať se na to každý dělá názor, jaký chce, ale víš co, já tam s nima byl, kde jsi byl ty. Jo, jinak jo, a teďko to nejdůležitější, všechno, co jsme tam dělali, se točilo, vlog z toho dne vyjde na našem Hero Hero, takže kdo ho nemá, to neuvidí a udělá velkou chybu. Jo, budou nějaké ještě útržky samozřejmě na Instagramu, vole, a tak dál, na TikToku, na YouTubeu. Ten, kdo nebude mít Hero Hero předplacený, tak neuvidí zákulisí téhle skvělé akce, to znamená záběry z hotelu a celkově prostě ten život za tím zákulisím téhle akce, což si myslím, že je škoda to nevidět, protože to bylo zajímavé. Dar.